S naší minisérií Jak na peníze se dneska podíváme do budovy České národní banky, kde nám ukážou nejen peníze a jak fungují, ale taky padělky, abyste i vy mohli poznat, jestli třeba tato stovka je pravá nebo levá. Takže jsme v prostoru expozice České národní banky, kde probíhají 4x za den komentované prohlídky. V naprosté většině se tady vyskytují školy a žáci se tady vlastně dozví něco o historii peněz a dozví se tady například i něco o padělcích a na co by si měli dát jako běžní uživatelé pozor. Kde se peníze berou? V tiskárně předpokládám? No, berou se tak, že centrální banka vlastně ví, kolik peněz je v oběhu. Momentálně je to zhruba 600 miliard korun. A ví, jak rychle se ty bankovky vracejí z toho oběhu a kolik z toho je poškozených tak, že už zpátky do oběhu není možné je vrátit, čili kolik jich je potřeba nahrazovat. Taková bankovka, která nevyhovuje těm kritériím, už se zpátky do oběhu nedostane, je sešrotována, vyrobí se z toho takovéto briketky a ty briketky jsou posléze odvezeny do spalovny. To je ten nejsložitější pucle, jaký existuje. No. Ještě se to nikomu nepodařilo. Nepodařilo se nikomu složit. Já sám vím, že jako bankovky mají samozřejmě ochranné prvky, typu pásek, vodoznaky. Správně. Dokonalý tisk, předpokládám, který nikdo samozřejmě nepodobí. Ale jsou i jako padělky, které bych já nepoznal, jestli ano, to chápu dobře. Máte naprostou pravdu. Bohužel se v historii vyskytly padělky, které běžný člověk by měl velmi složité poznat, tak je to pravda. Tohle všecko jsou padělky, které byly staženy z oběhu, že se dostali ven a někdo je přijmul. První ochranným prvkem každé bankovky je její papír, je materiál, z kterého je vyrobena. Bankovka je z bavlny. Papír na naše bankovky se vyrábí v zahraničí a už v tom papíru jsou některé ochranné prvky. Tady už máte hádanku, která je pravá a která není. A výhra teda, když to tady žáci uvádnou, tak si můžou vzít tu pravou. Mě by zajímalo, jak dlouho je bankovka v oběhu. A chápu dobře, že já když mám tady bankovku z roku 98, tak ta už 21 let lítá v oběhu. Není tomu tak. Ta bankovka nese datum, kdy tento vzor bankovky byl poprvé dán do oběhu, kdy byl vyroben. Čili vidíte tam i původní podpis tehdejšího guvernéra České národní banky, kdežto tato bankovka byla do oběhu dána později, má jiné vylepšené některé ochranné prvky, například, a tím pádem je na ní jiný rok prvního vydání a jiný podpis guvernéra. Některé ochranné prvky si zkontroluji sám na ulici, to znamená stříbrný proužek, že krzní vidím, když jdem proti světlu, ale pak tady máme UV světlo. Bankovky obsahují různé typy ochranných prvků. Některé jsou určeny pro normální lidské vnímání a smysly, jiné jsou určeny už pro, řekněme, profesionály nebo poloprofesionály. Tím poloprofesionálem bych mínil třeba pokladního supermarketu. A ten, když vidí bankovku, tak ji má vzít do ruky, také ohmatat, že je ta bankovka skutečně ze správného papíru, ale posléze, zejména to dělají u vyšších nominálů, zkontrolovat, že ta bankovka také má ochranné prvky, které jsou třeba v UV nebo infračervené oblasti. Já ještě vím, že bankovky mají nějaké prvky pro nevědomí, aby poznali, která je která. No tady je, vidíte, tady v rohu je jedna čárka, dvě čárky, tři čárky, čili nevědomí mají daleko lepší cit, je to jiným typem, jiným typem tisku. Skvělý. Tak dneska to bylo hlavně o fyzické podobě peněz, v podobě bankovek nebo mincí, ale příště si řekneme, jak se dá platit ne tímhle, ale třeba tímhle.